Čína bohužel pokračuje v těch výhruškách a hrozbách vůči České republice, které uplatňovala už směrem k zesnulému předsedovi Senátu Jaroslavu Kuberovi. Je to samozřejmě politika nepřijatelná pro suverénní zemi, jakou je Česká republika, ale je to taky politika, která k ničemu nepovede. Ty problémy v česko-čínských vztazích se tímto nevyřeší. A pro mě je to taky důkaz, ale že ta cesta předsedy Senátu na Tchaj-wan je správná a je to správné rozhodnutí.